Tak, zdravím zase po delší době. Dneska bych vám chtěl ukázat můj, nebo náš, novej přírůstek do našeho hospodářství. Jsou to tři malí čuníci. Jsou to salátka 30-kilový. Včera jsem je s Eliškou přivez. Dali jsme jim tam slámu jako podestýlku. Když jsem se byl na ně podívat dneska ráno, tak sláma roztahaná všude. Prostě, no jsou to čuňátka, jsou to prasátka. Takže vám je chci ukázat, jak je tady budu vykrmovat. To znamená, že vždycky třeba jednou za měsíc, nebo já nevím, uvidíme podle možnostech, bych vám prasátka ukázal, jak nám rostou. Takže já jen teď jdu otevřít. Tak, podívejte, jak tam leží. Jak tam leží ty čumíci tadyhle. No jo, spokojený prasátka. 30-kilový. Tak, tady koukám, že už korejtko je skoro prázdný, přelevím trošku mlíka. Tak, Eliško, podrž mi to, já jen tam naliju, zkusím je přilákat, jo. Držíš? Tak. Pojďte se dát čumíci, mlíčko, pojďte. Pojďte se podívat na mlíčko. Jsou napaštěný, jsou napapaný, to je dobře. To nám dobře porostou. Už se na to těším, tak já se vám tam k vám takhle vlezu. Tak. No koukám, že jsou docela i ochočený. Jsou tady od včerejška. Žádná divočina. Čuchneš si ke mně? Neboj. Ještě se bát nemusíš, ještě je čas. Hele, mlíčko jsem ti tady dal. Podívej se. Hele, to mlíčko. No jo, jsou to ještě mlouskové. A jsou šikovní. Slámu tady sice roztahali všude, ale tady mají sucho. Chodí kadit do kouta, tak se nám to bude dobře čistit. Tak, proto tuhle chvíli se s váma rozloučím. Čuníky jste viděli. A zase za pár dní, nebo týdnů, já nevím, uvidíme, vám ukážu, jak povyrostly.